Minit. Už se těším. Vítám u dnešního videa. Dnešní video začínáme vlog první den v Brně. Já jsem na hotelu a Sport Hotel. Už jsem check-in mám za sebou. Tak doufejme, že podíváme se tu, máme tu v plánu. Tramvaje samozřejmě, podívat se i po okolí. Jsem tu po roce, v jiném pokoji, ale jsem na tom samém místě po roce. A doufám, že si to užijete se mnou. Doufám, že máte odběr a těšte se. Bude další. Room tour začíná. Vcházíme do pokoje. Velká manželská postel, jenom pro mě. Křeslo. Říká, někdo tomu říká křeslo parváče. První velké zrcadlo. Abych se mohl podívat, jaký jsem fešák. Dál tu máme nádherný obraz. Panorama vody. Jo, je to pěkný. Máme tady stůl, kdybych chtěl pracovat, což nevím, jestli budu pracovat. Televizu, za chvíli se podíváme, jestli má české kanály. Další zrcadlo, kdyby to jedno nestačilo. Světlo, máme tady krásné novější okna. Podíváme se, jaká tu je tma. Už teď ještě vím, že když ještě pominu, že tyto okna mají žaluzie. Tak si myslím, že relativně je tu tma. Uvidíme ráno, jestli tu bude vycházet slunce, anebo zapadat. Dále tu máme samozřejmě verandu. Tady verandu s krásnou velkou skříní, odkládací prostor na věci. Tady další, kufr se mi tam leze. Samozřejmě záchod s koupelnou se sprchou, závěsem, snad to nepřetíče, ale sprcha s horním batrem. A další zrcadlo, 3 zrcadla, proč ne? Tak, já doufám, že si to tady, že se si užili a že i rodině, co to budu posílat, se na to podívají a uvidíme, jak to bude. A my se podíváme, jestli televize má české kanály. Chvilku strpení, senkor to. Ale jo, české kanály to má. Detailně jsme máme víc. A ledničku tu máme taky. Sice prázdnou, ale můžeme tam něco dát. Je zapnutá. Tak jo, my se na chvilku odpočneme a vydáme se do víru velkoměsta. Tak zatím čau. Tak ještě jednou, tak zatím čau.
Dní večeře. Vrátíme se do zpátky do lidských let. Burger King. Dobrou chuť. Dámy a pánové, jsem zpátky už na hotelu zvenku. Vy jste viděli, jak tam je furt slunečno, teď už slunečno není. Začalo pršet po chvilce. Já už jsem z toho mohl říct, teď si tu dám jednu ochutnávku takého čaje Popstar Tea, jahoda a máta. Určitě jste tež o ní někde slyšeli od nějakého určitě youtubera. Tak vyzkoušíme. Minule jsem měl, nevím, co to bude přichutná, ale tam mi moc nechutnala. Teď uvidíme, co jahoda a mát. To je mnohem lepší. Opravdu. Já mám rád jahodu. A občas i mátu, ale fakt tohle je lepší. V Albertu jsem to kupoval. A ještě jsem nakoupil jednu věc. Co jsem už někde viděl, ale nezapomněl jsem si to vždycky koupit. A to je tahle kofola cirkulka. Tak ji vyzkoušíme. Jestli to bude obyčejná kofola, nebo to je nějaká zvláštní kofola. Tak uvidíme. Vypadá jako obyčejná kofola, ale uvidíme, jestli bude chutná. Je to v nádherném skle. Vzpomněl jsem mi na staré časy ze školy, kdy jsme do takových podobných skelů museli dát nudle a toto. A já jsem to přinesl jednou ve víně, to bylo tmavé, tam šlo vidět, jeli bílou. Tak jsme rodiče měli od alkoholu a se divili, že jsem to vzal od alkoholu a nejklad nějakou jinou zmenku. Tak obuchneme. No, řekl bych, obyčejná kofola. Nevím, čím je zvláštní. Ale je to prostě jenom obyčejná kofola, jen ta sklenka, asi to je cirkulka, tak to vypadá trošku honosněji. Tak jo, tohle je konec prvního dne ve vlogu. Já doufám, že to bude nějaký 10-minutový, možná 4-hodinový díl. Doufám, že jste se ho užili. Natočil jsem tu video unboxing kartiček fotbalových, takže určitě to vyjde později. Příští den ve středu, tak se podívejte. Tak si užívejte a ahoj.